Ahoj holky, dnes vás naučím, jak učesat Alex, aby vypadala úžasně. Pro vytvoření účesu budeš potřebovat 3 gumičky, 3 sponky a její fantastický oranžový hřebínek. Sundej Alex čelenku a vezmi pramen na temeni hlavy. Učeš jej a stáhni gumičkou. Na ozdobení použij sponku. Nyní vezmi pramen vlasů před uchem, rozděl jej na 3 menší pramínky a začni je splétat. Perfektní! Alex bude vypadat skvěle. Svaž copánek gumičkou a přidej sponku. Na druhé straně udělej také copánek. Ale musíš ho splést směrem nahoru. Je to trošku složitější, ale uvidíš, že výsledek bude skvělý. Až copánek dopleteš, použij ho jako čelenku a připni sponkou. Vyzkoušej si stovky účesů s mazlíčky VIP Pets a bav se péčí o ně.